Ostrava má čistější a lesklejší vozy MHD. V dopravním podniku Ostrava jsme dokončili modernizaci 4 z 5 myček. Ekologičtější, automatizované mytí na míru, bez stop zaschlých kapek na skle. Navíc s moderním monitoringem spotřeby vody, prostředků nebo třeba energií. To jsou hlavní výhody nově zmodernizovaného mycího portálu a rekonstruované čističky odpadních vod tady v Porubské tramvajové vozovně. Díky rekonstrukci čističky nejenom, že vodu lépe čistíme, ale také k mytí opětovně používáme a přispíváme k ekologickému provozu. Myčka je obsluhována ve dvousměnném provozu. Za 1 8-hodinovou směnu tady dokáží umýt až 15 vozidel. Nejnovějšími úpravami dopravní podnik Ostrava zajišťuje čištění vozu MHD ve vyšší kvalitě. Za posledních 5 let jsme investovali jen do obnovy myček téměř 70 milionů korun. Čistota vozového parku je pro nás mimořádně důležitá. Chceme nejen, aby naši cestující, ale také všichni Ostravané potkávali v ulicích krásné, čisté, lesklé, nejmodernější a tyrkysové vozy MHD. Tak šťastnou cestu a pojeďte s námi!